Se směješ, ale. Já vím, tak sorry, tak znova. Tak zdar, ty stará páko. Nazdar. Stále fresh a mladí. Co je, my už můžeme mluvit? No. Ty vole, ale nemáme se smát. Si říkám, že jo? Musí to být kruté. No. Zdar, ty stará páko. Čau, kámo. Čau lidi, zdravíme vás. Tým Zabil.cz po 150 letech. 10 letech samozřejmě, že jo. A 10 letech a něco, nějaké drobné. Stále žijem, jsme tady. Tohle je nějaký pán. Už ho neznám, já mám sklerózu, takže... No, ale já už sklerózu nemám, já už kolo nezapomínám, že jo. Vy si ho možná pamatujete z dílu, kdy zapomněl kolo. Stala se mi taková věc, někdo zapomene klíče, někdo zapomene peněženku, nebo telefon a... A někdo zapomene kolo! A já se zapomněl kolo. A on si zapomněl kolo! Taková malá věc, no. Vlastně mi tam chybí v autě. Teď už je hodný a je spolehlivý, takže... Všechno v cajku. Takže nic se nezměnilo, nebo... Změnilo se to hodně. Já jsem třeba se oženil a založil jsem BMI školu Life by Real. Super. Říkal, že se budeme bavit hlavně o něčem jiném než o vztazích. Takže... První otázka. Jsem se oženil? Já jsem v pohodě, jsem šťastný, to stačí. No, to je dobře, že jsi šťastný. Já jsem šťastný, když vidím tebe, jsi šťastný. OK. Co by se vám tak řekli? Tak předem bychom chtěli pozdravit naše skalní fanoušky, kterých je určitě spoustu. Děkujeme, že nás stále sledujete a samozřejmě se omlouváme, že už toho tolik nenatáčíme, ale samozřejmě fungujeme dál. Fungujeme tak nějak každý svojí nějakou novou cestou. Už nejezdíme tolik závody, nevím, ani nějak extrémně nehrotíme triky. I když je někdy jako správný den, tak si tam něco pošlem, že jo? Ano? Myslím, že vždycky to nějak tak je, asi no. Kratící BMX skála to potvrdil. No a co jsem chtěl říct? Někam jsem se tím chtěl dostat. Taková naše nejslavnější chvíle byl náš TV pořad Zabil.cz na očku. Určitě najdete ještě epizody na YouTube. Let's go. Let's go. Tak tahle ta cesta byla fajn, hrozně zábavná. Nedá se říct, že nás to někam posunulo, ale bylo fajn si tohle vyzkoušet. Ta cesta tam asi nebyla přesně jako, nevím. Uja! Učiaba! Aňa mama! Ale jsem rád, že jsme to absolvovali. A teď už děláme takové trošku, nevím, smysluplnější věci. Takže Michal má svoji školu, že jo? Řekni nám taky něco. Ale musíš mě navíc jako změny, nebo? Nevím, byly to dobré léta, myslíš si, že jsme, tu myšlenku Zabil.cz vedli správně? Že jsme za sebou nechali něco dobrého? Mě fascinoval každý pokrok v Zabil. Ať už to bylo, že jsme přibrali někoho do týmu. Tak čau mňau. Já jsem Ink Mára Čejchán. Nebo že jsme měli osledovanost navíc a to, že jsme měli pořad, který vlastně viděli jako v České republice spousta lidí, tak já jsem z toho spokojený, já nevím, sorry, ještě jednou. Dobré, je spokojený. Jsem spokojený, no, jako nečekal jsem, že by to šlo až tak daleko, trošku mě mrzí, že jsme to museli utnout, ale díky tomu, jak se říká, jakože všechno dobrý jednou končí a něco lepší začíná. A díky tomu Kaňus má Kurva Life značku, Kurňa Life, a já mám BMI školu Life by Real společně s mojí ženou, takže všechno špatný občas k něčemu dobrý, že jo, samozřejmě. Nechci říct pořád. Krátka, nabrali jsme spoustu zkušeností tím, že jsme jezdili, objížděli různé, nevím, země, závody, a teď to můžeme předávat dál, takže se snažíme ty naše sporty šířit dál mezi lidi. Chcete něco vidět? A
naše hlavní moto takové zabil se ze mimo This is Kurva Life bylo, že jsme jezdci, kteří chtějí změnit svět. Jsme tým Zabil.cz. Takže myslím si, že jsme ten svět nějakým určitým způsobem změnili. Aspoň ten náš. I když je to taková mission impossible. A už teď vím, že mám za sebou spoustu nástupců, kteří prostě sledovali naše videa. Viděli, jo, podle vás jsem se naučil, díky tomu jsem se dostal tam a tam. A teď v tom pokračují a dělají to s tím stejným stylem, kterým my jsme to začali, že ten sport zkrátka baví, nějak přehnaně to nehrotí a to mě hřeje u srdíčka. Já to mám dost podobně, já vlastně co jsem přestal točit videa a závodit, i když mi teď spadnu mikrofon do pupku. Když jsem přestal závodit a natáčet ty videoprojekty, tak vlastně paradoxně největší sledovanost mají moje videa na Zabil.cz. Takže za což jsem strašně rád, že vlastně ta naše práce k něčemu byla a z tohohle kanálu, ze Zabilu, vlastně chodí strašně moc jako zpráv nemotivovaných od kluků, který začíná jezdit na kole, nebo dokonce tam mám jeden extrém, který přestal brát drogy, přestal pít alkohol a strašně ho to zvedlo nahoru a od toho ten Zabil tady je, aby se ty lidi rozhodli, jestli chtějí dělat parkour, skate, nebo něco s Honzou, nebo jestli chtějí navštívit mě a moji BMXovou školu. A samozřejmě ten Life Biro nebude dělat jenom BMX, bude dělat koloběžky, skate a další věci. Já jenom můžu prostě děkovat Pánu Bohu za to, že jsem mohl potkat Honzíka a svou ženu, že můžeme takhle společně jakoby něco vytvářet a pomáhat ať už začínajícím jezdcům nebo vůbec komukoliv z nějakých špatných prostě jakoby věcí. Je na tebe trenér hodný? Jo, je. Jo? Nemlátí tě, jo? Ne. Takže jsi spokojený? Jo. Dobrá práce. No. Skromný trenér. No za to nemůžu já, že jo? To musí mít dobrý děti. Hlavně musí chtít, to je důležité. Jak to se týká ještě mě, tak já mám na starosti wakeboard, snowboard, parkour. Pardon. Dělám lekce. To trošku víc. A spoustu těch věcí patří vlastně pod Sněhuláky Zárubek, což je náš takový nový oddíl, takže ono se to hezky tak kolem nás kumuluje. Máme nové sponzory, nové možnosti a jedeme prostě dál trošku v jiném stylu, ale jsme to stále my. Takže ještě jednou děkujeme za podporu všem vám, kteří sledujete naše videa, podporujete jak ty lekce, tak ty značky, protože díky vám to vlastně tady může žít dál. A všechny, kteří nás máte rádi a vydrželi jste s náma takhle dlouho a teď už se půjdeme asi trošku projet, ne? Rozhýbat staré kosti a kolena. Celá to ještě půjde. Tady na to? Tož kurva. Chtěl jsem říct něco, co není... Jdeme jezdit! Co není sprosté, ale prostě nic líp to nevystihuje. Důležité je rozcvičit se. Dobrý, mám kolo. Mám kolo, je to dobré. Já jsem ztratil akordy na chořím. Asi zahrajou něco jiného. Knak, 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 idej tenhle hnůj. Tamponák tady chybí. Knak, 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 idej tenhle hnůj. Knak, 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 idej tenhle hnůj. Kámo, to si zabil. Dík, ještě ani, tyho jsme nežrali pořádně, jako vždycky, že jo. Respekt. Díky. To je dobré. Já nevím, já vůbec nevím, co se děje kolem mě, já mám dost práce tady s
se skejtem, ale... Já tě asi vidím z vrchu, ale bylo to dobrý. Pocit super, tak snad se to bude líbit. Bude. Jinak všichni vlastně z našeho týmu Zabil.cz dělají ty podobné myšlenky. Dneska jsme se sešli jenom já a Barry. Samozřejmě jsme psali Danu Hankovi, aby nám zopakoval jeho legendární kuloprásk po 10 letech. Nechce, no nechce, tak nevadí. Třeba příště, třeba po 15 letech. Jinak zdravíme Jima Dohnala, ten taky pokračuje v parkouru, navíc dá kaskadéra, takže všichni něco dělají. Ještě nevím, co bych řekl o tom Danovi. Asi nebudu říkat nic. Ne, Dan už s náma není, Dan s náma byl jenom na začátku, ještě spoustu lidí se vždycky ptá, jako kde je Dan. Tak Dan se dal jako na profesionální lyžování, takže už nestíhal dělat tady ty naše aktivity a věnuje se své profesionální dráze freeskiera. Držíme mu palce, pozdravujeme ho a dávej si pozor na koule. Koho tam máme dál? Máme tam samozřejmě nováčky. Mateš Srovnal. Taková parkourová česká naděje. Jinak super práci odvádí taky David Kašpárek. Pracuje pro různé festivaly, dělá akce sportovní, články. Takže stránky Zabil.cz ještě nějak fungují, když natočíme nějaký tutoriál, tak ho tam šupnem a furt tam najdete spoustu videí, je tam archiv, takže sledujte nás a snad se brzo někde uvidíme. Čauky mňauky! A tady dáme sledovat kanál, ne jako ten, kde bydlí Želvy Ninja, ale jako náš jako YouTube, jako kanál, zvoneček, že jo? Já nevím, palec dolů tam dejte hlavně, palec nahoru a palec do prdele. To je vše, díky.